No. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte, aby jsme zahájili dnešní seminář. Já bych vás chtěl všechny přivítat a zvlášť bych chtěl přivítat kolegyně a kolegy ze slovenských knihoven, protože benchmarking knihoven je vlastně v tomhle ohledu mezinárodním projektem. Dneska si vyslechneme 2 příspěvky, ten první bude můj a já se především zaměřím na to, nějakým způsobem vysvětlit, co to vlastně benchmarking je a jak ho využít. Uvedeme si řadu příkladů toho vzájemného porovnávání a potom bude povídat magistra Lucie Macháčková na téma vlastně registrace, jak se přihlásit, jak se seznámit s databází, benchmarkingu a tak dále, tak dále. Chtěl bych upozornit, že my vlastně v tomto webináři představujeme nový systém pro benchmarking a který jsme vlastně vytvářeli v loňském roce a zatím ještě je pořád v testovací fázi. To znamená, že občas se tam vyskytnou nějaké chyby, co není doplněno a byli bychom rádi, abyste vlastně benchmarking testovali a některé ty drobnosti, které najdete, vlastně dokázali. Vážené kolegyně, já prosím, já se do toho na chviličku vmísím. Prosím toho, kdo z vás, kdo je podepsaný JMO 50166, abyste si vypnuli mikrofon. Rušíte celý ten přenos. Děkuju. No dobré. Chtěl bych ještě říci, že benchmarking vlastně trvá v současné době už 19 let, takže předpokládám, že pro mnohé z vás to bude opakování a že všechna témata nebo problematiku, která nás jako pracovníky z mládeží by měla zajímat. Paní kolegyně Libuše Spáčilová, prosím, vypněte si mikrofon. Děkuju. S benchmarkingem pracujeme už 19 let, takže předpokládám, že pro mnohé z vás to bude jenom opakování. Tak, pustíme se do výkladu, já nasdílím prezentaci. Předpokládám, že je všechno v pořádku a můžeme se do toho pustit. Dneska bych chtěl teda něco říci obecně o tom, jak hodnotíme knihovny, co je benchmarking, potom nějaké informace o novém projektu a především se budu věnovat srovnání 8 knihoven, kterým také děkuji za to, že dali souhlas k tomu, aby jejich data byla zveřejněna. Budeme se na závěr bavit o tom, k čemu vlastně ten benchmarking je užitečný a jak nakládat se získanými daty. Myslím si, že všichni ve své praxi zažíváte to, že váš zřizovatel vám dává nějaké finanční prostředky na pomoc, na provoz, ale současně chce vždycky zdůvodnit přidělení finančních prostředků. Samozřejmě vždycky se ptá na jejich efektivní využití, velmi často tlačí na snižování nákladů a myslím si, že řada knihoven zažila i ty příklady nebo možnosti snižování počtu pracovníků nebo pokles financování knihovny. A na druhé straně knihovna připravuje nějaké projekty, chce se rozvíjet a z tohohle hlediska vlastně vždycky potřebujeme nějaké argumenty pro to, jestli ty finanční prostředky využíváme efektivně. A na druhé straně máme své uživatele, kteří jsou tak jaksi trošku nenasytní a vždycky chtějí, aby jsme poskytovali větší rozsah služeb v lepší kvalitě a ten tlak na to financování, snižování rozpočtu
a současně na rozsah služeb samozřejmě vede k celé řadě rozporů. Z toho důvodu vlastně my vždycky potřebujeme mít argumenty, jestli vlastně ty finanční prostředky vynakládáme efektivně. Nicméně, když se zamyslíme nad činností knihoven, tak je zřejmé, že u těch knihoven to není tak úplně jednoduché. Není jasné, s kým se vlastně knihovna může srovnávat, protože knihovna vždycky nebo zpravidla je v tom městě nebo obci samotná. Nevíme, jak vlastně změřit kvalitu služeb. A když se podíváme na srovnání do té oblasti komerčního sektoru, tak tam ta kritéria jsou celkem jasná. Když firma prosperuje, když je zisková, tak je samozřejmě dobrá, ale my vlastně nemůžeme prokázat žádný zisk, protože většina našich služeb je bezplatná, dokonce ze zákona bezplatná. A zatímco na jedné straně nám vstupují finanční prostředky, které utrácíme, tak výstupem jsou služby a jak už jsem řekl, je to v zásadě nepeněžní plnění nebo určitá bezplatnost. A současně také máme velmi různorodé druhy výstupů, které nelze tak jednoznačně mezi sebou srovnávat. Klasické půjčování na jedné straně a třeba pořádání různých akcí nebo jiných typů aktivit. A když se zamyslíme nad tím, jak vlastně můžeme hodnotit činnost knihoven, tak je zcela jasné, že pro to hodnocení využíváme statistiku, jsme povinni statistiku dělat ze zákona, takže statistické údaje máme a předpokládám, že každá knihovna nebo i její provozovatel, zřizovatel se na statistiku dívá. Kromě toho máme standard pro veřejné knihovnické informační služby, takže v některých aspektech se můžeme porovnávat s těmi nastavenými parametry. Potom, myslím, v českém prostředí je hodně známý projekt, který realizovala Městská knihovna Praze, který sleduje efektivnost knihoven. Nicméně ten projekt už trošku zestárl a vyžadoval by nějaké hlubší analýzy vlastně těch aktivit knihoven a zejména jejího financování. A v neposlední řadě můžeme zmínit takovou trošku neobvyklou metodu, která se jmenuje mystery shopping, kdy tajný zákazník navštěvuje knihovnu a hodnotí služby. Tajnej? Budeme mluvit o benchmarkingu, tedy o nějakém nástroji, který nám umožňuje srovnávat výkony jednotlivých nebo více knihoven. Pokud jde o tu samotnou metodu benchmarkingu, tak ta už vznikla v 80. letech minulého století v komerčním sektoru. V zásadě šlo o to, aby si firmy zjistily pozici na nějakém společném trhu. V tom prvním případě to byla firma Xerox, která vyráběla kopírky. Současně to byl nástroj, jak se porovnat s konkurencí, protože vždycky vyhledávali obdobnou firmu, která nabízela obdobné služby nebo produkty. A také samozřejmě v té metodě se hledalo, které ty faktory jsou z činnosti jednotlivých firm nejlepší. Vždycky se porovnávali s těmi nejlepšími parametry. A to samozřejmě potom vedlo, nebo cílem bylo, aby se zjistily ty nejlepší postupy a mohli jsme je aplikovat do své vlastní praxe. Benchmarking nikdy nebyl chápán jako nějaká jednorázová záležitost, mělo by to být vnímáno jako kontinuální proces nějakého zlepšování. Když se zamyslíme nad tím, co vlastně benchmarking je v té oblasti knihoven, můžeme to rozdělit do takových 5 základních kroků. V první fázi děláme analýzu činnosti své vlastní knihovny. V druhé fázi hledáme knihovnu, která je nám nějakým způsobem podobná.
nebo chceme se s ní srovnat. Ideálně bychom měli hledat lepší knihovnu nebo tu nejlepší knihovnu ve své oblasti. V další fázi provádíme vzájemné porovnání, zjišťujeme si, v které oblasti je ta knihovna nejlepší a samozřejmě se ptáme na to, jaké jsou příčiny toho, že je určitá knihovna v určité oblasti nejlepší a snažíme se zjistit, jaké vlastně aplikuje postupy, jak je organizována a na základě toho se snažíme nějakým způsobem tu její činnost napodobit a prosadit vlastně do své činnosti. Měníme určité postupy a využíváme zkušenosti. Dále potom bychom měli měřit výsledky těch změn. Když se zamyslíme nad tím, co v daném okamžiku nabízíme v té oblasti benchmarkingu, tak můžeme pomoci při té analýze, můžeme pomoci v nalezení té srovnávané knihovny, můžeme udělat její analýzu, můžeme měřit ty výsledky, ale co samozřejmě knihovna musí udělat sama, musí vlastně sama změnit ty postupy, musí aplikovat získané zkušenosti. Několik základních údajů o tom projektu. Zahájili jsme ho v roce 2005 ve spolupráci s organizací NIPOS, která je garantem sběru statistických dat za oblast kultury a samozřejmě také za oblast knihoven. V roce 2012 přistoupily slovenské knihovny a to nejzákladnější a podstatné, co jsme vytvořili, je databáze pro analýzu dat, pro analýzu statistických dat. Udělali jsme vlastně kategorizaci knihoven, vybrali jsme indikátory pro vzájemné porovnávání, vypracovali jsme vlastně tu metodiku pro vzájemné porovnání a když se díváme zpět, tak v projektu se za ta léta vystřídalo přibližně 500 knihoven. Pro vzájemnou komunikaci máme elektronickou konferenci měření, kde vzájemně komunikujeme. A klíčový rokem byl rok loňský, kdy jsme zase ve spolupráci s NIPOSem vytvořili novou databázi pro vyhodnocování statistických dat. Provozovatelem této databáze je NIPOS a my mu samozřejmě tímto i děkujeme za velmi intenzivní a dobrou spolupráci. Co vlastně ta databáze umožňuje? Umožňuje vlastně výpočet těch výkonových indikátorů z vložených dat. Vytváří se vlastně přepočet na obyvatele, návštěvníky, registrované uživatele. Umožňuje výběr podle kategorie knihovny, podle velikostních kategorií a v určitých případech podle typu rozlišujeme obecní městské knihovny a vedle toho krajské knihovny. V databázi se propočítávají minimální, průměrné, maximální hodnoty indikátorů pro jednotlivé velikostní kategorie. Jsme schopni porovnat najednou 8 vybraných knihoven. Můžeme také sledovat trendy a porovnávat s celostátními průměry. A protože máme za partnery i slovenské knihovny a zabýváme se ekonomikou knihoven, tak jsme schopni některé ty parametry vykázat v českých korunách a v eurech. Komu vlastně ten benchmarking je určen? Samozřejmě je určen veřejným knihovnám, nedá se použít pro vysokoškolské knihovny, specializované knihovny a tak dále. Obecně může se toho zúčastnit vlastně knihovna každé velikosti, ale největší přínos vlastně vnímáme u větších knihoven a základem vlastně pro to podrobné a kvalitní srovnávání je, aby ta knihovna byla schopná dát dohromady veškerá statistická data a zejména také ta ekonomická.
Vidíte tady, v jakých kategoriích je možné vlastně knihovny srovnávat. Pokud jste se podívali někdy do standardu veřejných knihovnických a informačních služeb, tak vlastně používáme stejnou kategorizaci knihoven. Při tom porovnávání vlastně vycházíme z obecného principu nebo předpokladu, že knihovna, která působí v obci určité velikosti, je srovnatelná s obdobnou knihovnou, která působí zase v obdobné obci stejné velikosti. Co vlastně je potřeba pro vstup do benchmarkingu? Jsou to tedy základní statistické údaje z kultu. K tomu přidáváme několik údajů, které v kultu nejsou. Je potřeba je zjistit. V rámci vyplňování těch údajů je zodpovídán takový krátký dotazník elektronickým službám a také se ptáme na doplňující údaje, které vlastně představují pro nás takový kontext k těm statistickým datům, protože jsme si vědomi, že každá knihovna působí v jiném prostředí, může naplňovat regionální funkce, má různé počty poboček, má různé typy činností a tak dále a to vnímáme jako součást toho vzájemného porovnávání. V současné době se porovnává celkem 45 indikátorů, jsou seskupeny do 3 skupin, něco jako nabídka, využití služeb, financování a efektivita. Nebudeme si je tady nějakým způsobem probírat, jenom když se na to letmo podíváte, vidíte, že každý ten statistický údaj, který je tam vložen, se nějakým způsobem přepočítává k počtu obyvatel, k počtu návštěvníků, k počtu registrovaných čtenářů a to potom vlastně umožňuje to vzájemné porovnávání. Tady už se dostaneme k uvedení některých příkladů. Teď se díváme vlastně na vnitřek té databáze. Můžeme tady provádět různé operace. Lucie ve svém příspěvku to popíše trošku později, ale my si tady vybíráme funkci srovnávání a vybíráme si pro to srovnání 8 knihoven. Nejdříve si určíme rok, který chceme srovnávat, tak rok 2022. Vybereme si také velikost kategorii knihoven, 20 až 40 tisíc obyvatel a chceme knihovny v České republice. A tady do těch rubrik si potom můžeme vybrat jednotlivé knihovny. Vybíráme z takového seznamu, který je řazen abecedně a je tam počet obyvatel. Jestli jste si všimli, když jsme to zadali, tak hned, jakmile zadáte ty jednotlivé knihovny do těch rubrik, tak pod tím se rozevírá tabulka, kde už se vlastně zobrazují ty porovnávané údaje. Tu tabulku si potom samozřejmě můžete stáhnout v Excelu. Můžete si také zobrazit grafy a po stisknutí toho tlačítka zobrazit grafy se pod každými těmi kvantitativními údaji zobrazí konkrétní grafy, které už můžete vždycky číst. Jsou tam uvedeny tedy parametry jednotlivých knihoven, po straně potom minimum v té analyzované skupině knihoven, průměr, medián a také celostátní průměry. Můžeme také vidět, že v současné době máme vybranou skupinu 32 knihoven, které působí v těch městech od 20 do 40 obyvatel. Já jsem si vybral 8 knihoven, které jsou přibližně stejné velikosti, od 22 do tuším 26 tisíc obyvatel, takže jsou skutečně srovnatelné. A já jsem si z těch doplňujících údajů, které máme k dispozici, vybral takové důležité parametry, které nějakým způsobem charakterizují tu činnost jednotlivých knihoven.
Takže tady vidíme jednak počet obyvatel, jestli ta knihovna zajišťuje regionální funkce, zda nikoliv, jestli má pobočky, kolik jich vlastně má. Velmi důležitý je vždycky počet třeba vzdělávacích zařízení, které vlastně nějakým způsobem ukazují nebo naznačují spádovost té knihovny. Ptáme se třeba také na to, jestli některé ty funkce knihoven jsou outsourcovány. Tady vidíme, že některé knihovny si platí úklid, účetní a tak dále a tak dále. Ptáme se také na poplatky pro běžné Jako jak by to asi dělali? Dětské čtenáře a tak dále a tak dále. Jestli má k dispozici nějaká zařízení, čtenářské kluby, knihovna věcí, nebo jestli provozuje infocentrum, má kavárnu a tak dále a tak dále. Musíme si uvědomit, že všechny tyhle ty parametry a celá řada další vlastně určují výkonnost té knihovny. Chtěl bych této souvislosti zvlášť upozornit především na vzdělávací strukturu v tom určitém městě, protože obecným pravidlem je, pokud máte ve městě větší počet vysokoškoláků, tak zcela evidentně budete mít větší počet registrovaných čtenářů, větší počet výuček a tak dále. Takže třeba ta vzdělanostní struktura je pro činnost knihovny velmi důležitá. Tady se můžeme podívat, kde ty knihovny jsou vlastně rozloženy. Máme třeba Litvínov, který sídlí v Karlovarském kraji, který to je oblast bývalých Sudet, má problém vlastně se snižováním počtu obyvatel. I ta struktura zaměstnanosti v té oblasti je velmi složitá. Potom máme Klatovy, historické město v západních Čechách, Kutná Hora, nádherné historické město, prosperující, myslím, v poslední době ve Středočeském kraji. Pak máme Šumperk na úpatí vlastně Jeseníků a pak máme 4 moravské knihovny. Jednak teda Frýdek Místek, který je v Moravskoslezském kraji, který je v mnoha ohledech také jaksi takovým lehce postiženým regionem, jako byl třeba Karlovarský kraj, ale pak máme Vsetín ve Zlínském kraji, Uherské Hradiště, také Zlínský kraj a nakonec Hodonín v Jihomoravském kraji. Všechny tyhle ty knihovny byly, myslím, s výjimkou Klatov, tuším, v posledních letech se třeba zúčastnili té soutěže Městské knihovny roku, některé získaly ocenění, druhá místa a tak dále. Většinou se teda jedná o velmi dobré a kvalitní knihovny. Tady už se můžeme teda podívat na první příklady porovnání. Díváme se teda na plochu knihovny v metrech čtverečních na 1000 obyvatel. Vidíme tady výsledky jednotlivých knihoven. Ta červená linka vlastně označuje průměrnou hodnotu v té konkrétní skupině a můžeme se také zmínit, že standard pro veřejné knihovny říká, že by knihovna měla disponovat minimálně 60 metry čtverečními na 1000 obyvatel. Vidíte, že ten průměr té skupiny je kolem 40 metrů čtverečních a máme tady vlastně 2 knihovny, které vyhovují tomu standardu Klatovy, které se blíží k 80 metrům čtverečním a Hodonín. Naopak nejmenší plochu má vlastně Šumperk a Uherské Hradiště. Můžeme se také podívat na počet studijních míst. My víme, že standard v současné době nabízí doporučuje 70 až 120 míst této velikostní kategorie. Vidíte, že ten průměr té skupiny se pohybuje, tady to máme přepočtené na 1000 obyvatel, ale takhle ještě jsem uvedl konkrétní hodnoty těch studijních míst, které mají jednotlivé knihovny. Vidíte, že většina těch knihoven standardu vyhovuje a je docela zajímavé, že nově
vlastně rekonstruované, stavěné knihovny, jako je třeba Šumperk a Kutná Hora, mají ten počet studijních míst menší, než doporučuje standard. Tady máme třeba to hledisko počtu internetových stanic. Vidíme zase průměr skupiny, potom ty konkrétní hodnoty, které dosahují jednotlivé knihovny. A zase vidíme, že největší počet internetových stanic má k dispozici Vsetínská knihovna, nejméně vlastně Šumperk a Kutná Hora. Je to, myslím, pro tu současnou situaci celkem logické. My i v tom standardu jsme snižovali ten počet internetových stanic, asi jsme ho snížili málo. Sami vy ze své zkušenosti víte, že ten zájem o veřejný internet v knihovnách klesá. Tady máme dva parametry, objem knihovního fondu a potom procento obnovy knihovního fondu. Zase jsou to hodnoty, které jsou nějakým způsobem nastaveny standardem. Vidíte, že průměr skupiny se pohybuje tady v tom případě kolem 4 000 knihovních jednotek na 1000 obyvatel. Ta doporučená hodnota standardu je 2 až 3 tisíce knihovních jednotek na 1000 obyvatel. Vidíte, že buď se to pohybuje, že většina těch knihoven má větší fondy, než by měla mít, a absolutně největší má Uherské Hradiště. Když se potom podíváme na procento obnovy, což je vlastně vazba mezi velikostí knihovního fondu a počtem přírůstků, vidíte, že zase ta průměrná hodnota se pohybuje kolem 4%, ale doporučená hodnota standardu je 7% a vidíte, že ani jedna z těch knihoven vlastně nesplňuje ty hodnoty toho standardu. Souvisí to samozřejmě s tím, že buď mají příliš velký knihovní fond, nebo o něco méně doplňují. Je tam jasná ta provázanost. To nějak neposouvá. Tady máme obrat knihovního fondu. Tam je zase zřejmá vazba na objem knihovního fondu a počet výpůjček. Standard doporučuje 2 až 3% toho obratu. Vidíte, že ten průměr skupiny se pohybuje kolem 1,7% a Šumperk a Vsetín vlastně dosahují velmi hezkých hodnot obratu. Výpůjčky, díváme se tedy na počet absenčních výpůjček na obyvatele. Vidíte, že v tomhletom ohledu nejlepší knihovnou je Uherské Hradiště, následuje Šumperk a Vsetín a potom je druhé kritérium, počet výpůjček na registrovaného uživatele. Vidíte, že ty knihovny se v podstatě pohybují přibližně na stejné úrovni. Možná, že je rozumné si všimnout třeba Litvínova, který v tom průměrném počtu na počet obyvatel je velmi nízko, ale pokud jde o ty počty výpůjček ve vztahu k registrovaným čtenářům, to znamená ve vztahu k těm lidem, kteří do knihovny chodí, je na tom také velmi dobře, stejně jako ostatní knihovny v té dané skupině. Nějak se mi tady zhoršilo to posouvání. Tak, provozní doba, díváme se tedy na provozní dobu, je to vlastně hodnota, která je vykazovaná ve statistice Kultu. Doporučená hodnota pro tuto velikostní kategorii je 45 až 50 hodin a vidíte, že vlastně všechny ty sledované knihovny se pohybují na úrovni toho standardu. Registrovaní čtenáři, jednak teda procento z obsluhované populace, díváme se na dospělé čtenáře
a na dětské čtenáře do 15 let. Vidíme, že vlastně pokud jde o dospělé čtenáře, jsou na tom nejlépe knihovny ve Vsetíně a v Uherském Hradišti. A pokud se podíváme na děti, které jsou, myslím, z hlediska budoucnosti knihovny mimořádně důležité, tak naprostou špičkou, a to bych řekl, že i v tom celorepublikovém kontextu je Vsetínská knihovna, která má 60% dětí ze svého města, kteří navštěvují knihovnu. Průměr je někde kolem 30%. Návštěvníci, počet návštěv na jednoho obyvatele a potom počet návštěv na 1 provozní hodinu. V tomhletom ohledu zase tou špičkou je Vsetínská knihovna, Uherské Hradiště. A když se potom podíváme na počet návštěv na 1 provozní hodinu, vidíme, že v tomhletom ohledu jsou nejvíce vytíženy Klatovy, Litvínov, Vsetín a Šumperk. Tohle dobrý. Kulturní, vzdělávací a komunitní akce. Díváme se jednak na počet akcí. Tady jsem si dal doporučenou hodnotu standardu 300 až 600 akcí za rok. Tady máme konkrétní hodnoty, které dosahují jednotlivé knihovny a potom průměrnou hodnotu na 1000 obyvatel. Vidíme tady velmi nízký počet akcí v Kutné Hoře. Myslím, že proto máme celkem jednoznačné vysvětlení, protože Kutná Hora rekonstruovala svoji knihovnu a teď nevím, jestli rok 2022 byl tím prvním rokem, kdy otvírala nebo měla omezenou činnost, takže to s tím jednoznačně souvisí. Přeborníkem vlastně v tomhletom ohledu kvantitativně je Vsetín a Český Těšín. Procento návštěvníků těch fyzických kulturních akcí z celkového objemu návštěvníků, vidíte, že největší jakoby výkon z hlediska návštěvnosti u těch vzdělávacích kulturních akcí vykazuje Klatovy, potom Šumperk a Litvínov. Teď se podíváme trošku na finanční situaci knihoven. Já jsem se tady podíval na celková data z té sledované skupiny, tak když bychom se zeptali, z jakých příjmů jsou knihovny financovány, tak v tomto případě 92% toho příspěvku je příspěvek zřizovatele, přibližně 5% získávají knihovny z vlastních příjmů, to znamená registračních poplatků, kopií a tak dále, a necelé 3% z dotací a grantů. A když se zeptáme, na co se vlastně vydávají finanční prostředky, tak největší podíl tvoří personální náklady, to znamená mzdy pracovníků, potom provozní náklady, to jsou takové ty klasické, jako je elektřina, vytápění, údržba a tak dále. A pouhých procent je vlastně věnováno na smysl činnosti knihoven a to je nákup knihovního fondu. Když se nad tím zamyslíme, když uvažujeme o nějakém přeskupování rozpočtu, tak pokud chceme získat nějaké vnitřní zdroje, jako finanční prostředky z vnitřních zdrojů, tak asi bude nejefektivnější se vždycky podívat na personální náklady. Kolik dává obec a město na svou knihovnu? My v benchmarkingu si zjišťujeme, jaké jsou celkové výdaje toho konkrétního města nebo té konkrétní obce, kde knihovna působí, a počítáme to procento. Vidíte, že v naprosté většině ta města nebo obce vydávají na knihovnu přibližně 1,5%. Máme tady takové špičkové knihovny, jako je Vsetínská, kde se to blíží k necelým 3%, nebo Kutná Hora.
Myslím si, že když se zamyslíte nad těmito údaji nebo těmi parametry, tak takové tvrzení, že třeba město nemá peníze na knihovnu, je zcela liché, protože na to dává 1% rozpočtu. A když byste za nimi přišli s nějakou částkou třeba zvýšení nákupu na nákup knihovního fondu, tak pro to město to je vždycky bezvýznamná částka. Takže je to vždycky otázka priorit, když se rozhoduje o rozpočtu. Teď se podíváme na provozní náklady, jako je světlo, teplo, chlazení a tak dále. A máme provozní výdaje na jednu návštěvu a celkové provozní náklady v přepočtu na jednoho obyvatele. Všimněte si, že největší hodnotu tady má Kutná Hora. Myslím, že to souvisí s tím, že vlastně do těchto nákladů vlastně tehdy byly započítány i ty náklady, které souvisí s tou rekonstrukcí. Jinak si nemyslím, že Kutnohorská knihovna je tak drahá, jak to tady vypadá. Ale všimněte si těch hodnot, když to vychází, máte celkové výdaje knihovny a vydělíte to počtem návštěv za rok. Jedna návštěva se pohybuje kolem těch 140 až třeba 198 korun. Můžeme se také podívat tady do té strany. Tady jsou ty minimální a maximální hodnoty. Existuje nějaká knihovna, kde vlastně jedna návštěva přijde skoro na 576 korun. Pak máme celkové provozní náklady v přepočtu na jednoho obyvatele. Vidíte, že v tomto se také různí. Firma tohle spočítá. Největší výdaj vydává Kutná Hora, ale tam je všechno. Pravděpodobně to souvisí s tou probíhající rekonstrukcí v tom příslušném roce. Nákup knihovního fondu. Máme tady náklady na pořízení knihovního fondu. Standard doporučuje 30 až 55 korun. Vidíte na jednoho obyvatele. Vidíte, že většina těch knihoven se pohybuje kolem té dolní hranice, kolem těch 30 korun. Největší částku z tohoto hlediska na nákup knihovního fondu dává Uherské Hradiště a Vsetín. A tady máme náklady na nákup licencí na elektronické informační zdroje. Vidíte, že některé knihovny vlastně žádnou hodnotu nevykazují. Naopak Klatovy vlastně zdá se, že na elektronické informační zdroje vydávají největší prostředky. Kolik stojí výpůjčka? Ne tedy celkově, ale z hlediska těch nákladů na pořízení knihovního fondu, tedy kolik se vydá na nákup. Vidíte, že se to zase v těch knihovnách liší. Největší výdaj vlastně na nákup ve vztahu k výpůjčce vydávají Klatovy, je to 10 korun. Druhý je Litvínov, tam je to, jestli jsem si to nespletl, 8 korun. Můžeme jít dále. Provozní náklady, světlo, teplo, o tom už jsme mluvili. Mluvíme teda o této částce, zhruba o těch 21%. Procento čistých provozních nákladů. Vidíte, že se to také liší. Největší náklady na provoz má opět Kutná Hora, následuje Vsetín, Šumperk a Hodonín. Nejmenší provozní náklady z tohoto hlediska má Litvínov. Tady se díváme, jak to vypadá z hlediska těch celkových výdajů na nákup knihovního fondu, to znamená, bavíme se o těchto 9%. Standard doporučuje, aby knihovna vydávala 10% z celkových nákladů na nákup knihovního fondu. Vidíte, že ty sledované knihovny této hodnoty nedosahují. Nejlépe na tom jsou Klatovy 8,80 a Hodonín 8 korun 11 haléřů a potom Šumperk z necelých 8 korun.
Personální náklady, to je ta vlastně největší částka, kterou knihovna vydává na svůj provoz. Vidíte, že tady vlastně se ty knihovny pohybují přibližně na stejné úrovni s výjimkou Kutné Hory a jestli si to dobře pamatujete, Kutná Hora vlastně měla nejvyšší provozní náklady. Počet zaměstnanců, to je myslím také ještě zajímavý údaj. Díváme se na to ze dvou hledisek. Je to jednak počet zaměstnanců na 1000 registrovaných uživatelů a potom počet zaměstnanců na 1000 návštěvníků. Je to vlastně hodnoceno z hlediska přepočtených úvazků. Vidíte, že vlastně největší počty pracovníků z hlediska registrovaných čtenářů má Kutná Hora, Litvínov a Klatovy. A když se podíváme na ty počty z hlediska počtu návštěvníků, tak vlastně největší hodnotu dosahuje Kutná Hora. Dotace a vlastní příjmy. Vidíte, a už zase tady zmiňuji pořád tu Kutnou Horu, myslím, že to hodně souvisí tyhle ty velké výdaje s tou rekonstrukcí a s těmi aktivitami. Ty dotace a granty se přirozeně každý rok liší, takže v roce 2022 to dosahovalo tyhle ty hodnoty, ale potom v předchozích následujících rocích to může být samozřejmě jinde. Zajímavější je údaj vlastně procenta vlastních příjmů z celkového rozpočtu knihovny. Vidíte, že se to v průměru té skupiny pohybuje něco přes 5%. Největší příjmy vlastně má, a teď to mám zakryté, to je Šumperk. A potom Klatovy mají největší příjmy. To znamená, že je to vybírání registračních poplatků, poplatky za kopie, případně nějaké příjmy z akcí, které provádějí. Druhou takovou možností, jak se můžeme dívat na ty údaje těch knihoven, je sledování trendů. Já už jsem řekl, že benchmarking začal v roce 2005 a některé knihovny vlastně mají v té databázi údaje od roku 2006, to znamená, že můžou sledovat svůj vývoj nebo vývoj svých dat od roku 2006. V tom novém systému benchmarkingu pracujeme s daty od roku 2012, ale předpokládáme, že v další etapě tam ta starší data budou doplněna. A tady je ukázka, jak se to vybírá. Máte tady, zmáčknete si tlačítko trendy, tady si vyberete knihovnu, zase je to seřazeno abecedně i podle počtu obyvatel a v okamžiku, kdy to zadáte, zobrazí se vám pod tím tabulka řazená podle jednotlivých roků a konkrétních hodnot. Můžete si současně zmáčknout na zobrazení grafů a objeví se vám tam vlastně ta časová řada. V daném případě je to Český Těšín, objem knihovního fondu na 1000 obyvatel a je tady vlastně vývoj od roku 2012 do roku 2023. Podíváme se na nějaké porovnání. Máme tady registrovaní čtenáři, procento z obsluhované populace. Já jsem si schválně vybral jen tak namátkově Klatovy, Hodonín, Litvínov a Vsetín. Vidíte, že vlastně třeba u Klatov počet registrovaných čtenářů klesá, pak je tady vlastně u všech těch sledovaných knihoven pokles, to je těch let 2021 a v poslední době nárůst. Myslím si, že většina těch knihoven s výjimkou těch Klatov, co jsem si tady označil, se vlastně už dostává v počtu registrovaných čtenářů na tu původní hodnotu roku 2019. Myslím si, že dokonce Vsetín má o něco více než v roce 2019.
Tady se můžeme podívat na dětské čtenáře. Vidíte zase ten zub let 2020-2021. Tady u Hodonína pravděpodobně nebyla vyplněna data, nevím, proč je tam ta mezera. Nejlépe na tom, už jsme to zmínili v tom předchozím porovnání, je Vsetín. A na Vsetíně vlastně těch registrovaných dětí bylo v roce 2022 více než v roce 2019. Naopak třeba v Klatovech se ten počet registrovaných dětských čtenářů zatím nepodařilo vrátit k tomu roku 2019. Počet výpůjček na registrované čtenáře vidíte vlastně ve všech knihovnách, které tady mám zobrazeny, v těch posledních letech byl spíše sestupný trend. Je tady samozřejmě ten největší propad let 2021 a v posledních letech 2022-2023 zase nárůst. Vypadá to, že se možná i z celkového hlediska zastavuje ten pokles výpůjček a že se vracíme na ty původní hodnoty. Kulturní vzdělávací komunitní akce na 1000 obyvatel. Vidíme ty trendy v minulých letech, zase obrovské poklesy v letech 2021 a dynamický nárůst v letech 22 a 23. Vidíte zase třeba u toho Vsetína ten počet kulturních vzdělávacích komunitních aktivit je mnohem vyšší, než byl v roce 2019. A tam se také vykazuje potom i procentuálně nejvyšší nárůst návštěvníků. Procento návštěvníků fyzických, kulturních a vzdělávacích akcí, to je znamená ten podíl mezi těmi, kteří chodí na ty základní výpůjční služby, kteří chodí na internet a kteří navštěvují ty kulturní a vzdělávací akce. Vidíme tady zase rozdíly, ale velmi pozitivní trendy nárůstu těch návštěvníků třeba v Hodoníně, ve Vsetíně, v Litvínově to zůstává na přibližně stejné úrovni a tady nevím, nejsem si jist, v roce 2021 velmi vysoký nárůst a pak pokles u Klatov. Nad tím se musí zamyslet samozřejmě konkrétní knihovna, jestli náhodou třeba nedošlo k chybnému vyplnění statistických dat, nebo jestli to je reálné. Dostávám se na závěr svého povídání. K čemu vlastně ten benchmarking slouží? V každém případě to můžeme chápat jako efektivní využití statistických dat. Statistiku vyplňujeme všichni, musíme ji vyplňovat, děláme to velmi neradi a myslím si, že ten benchmarking je docela takový hezký nástroj, jak se na ta statistická data podívat v jiném kontextu. Je to pružná metoda pro porovnávání. Myslím si, že velmi snadno jste schopni odhalit silné a slabé stránky své knihovny. Důležité je, že definuje v těch knihovnách ty nejlepší výkony a pokud se chceme s někým srovnávat, vždycky je rozumné si vybrat ty nejlepší knihovny a zajímat se o to, v čem je ta knihovna lepší, co dělá jinak, co bychom vlastně mohli přijmout. Podporuje tvořivé uvažování o těch vnitřních procesech knihovny, pomáhá nastavit přirozeně priority a pokud jste ochotni se seznamovat s těmi porovnávanými knihovnami přímo fyzicky, tak je to samozřejmě podnět pro spolupráci, navázání kontaktů a tak dále. A samozřejmě ve vztahu k konkrétní knihovně je to podnět nebo argument pro určité vnitřní změny a samozřejmě máte k dispozici údaje pro své zřizovatele, můžete je uvádět do výroční zprávy a také vlastně benchmarking využíváme pro hodnocení soutěže Městská knihovna roku. Je důležité si také zmínit ty limity, které má benchmarking. Musíme si uvědomit,
že hodnotíme činnosti, které lze vyjádřit kvantitativně. A samozřejmě víte, že v knihovně je spousta aktivit, které nelze vyjádřit čísly. To znamená, že to se v tom vůbec srovnávání neprojeví. To znamená, že to je vlastně velmi zjednodušený pohled na činnost knihovny. Vždycky je nutné dívat na celkový kontext. Nehodnotí se kvalita služeb, každá knihovna má nějakou odlišnou strukturu služeb a činnosti. To znamená, že při tom faktickém porovnávání je nutné se na to podívat blíže. A samozřejmě, už jsme se o tom zmínili, každá knihovna působí v nějakém jiném prostředí, v jiné demografické struktuře, vzdělanostní struktuře, zaměstnanosti, průmyslu, spádovosti a tak dále a tak dále. A na to se také musíme dívat, když ta data porovnáváme. Ještě úplně na závěr chtěl jsem vás požádat, abyste si uvědomili, jak vlastně s těmi daty benchmarkingu je možné nakládat. Chtěl bych upozornit na ten základní princip, že každá knihovna do té databáze vkládá svá data a měla by je mít tedy nějakým způsobem chráněna, protože ta databáze není veřejná. A pokud vy používáte data jiných knihoven, zejména k tomu srovnávání, a pokud byste je chtěli zveřejnit, tak vždycky je nezbytné se zeptat té konkrétní srovnávané knihovny, jestli souhlasí s tím, aby její data byla zveřejněna. Na to bych chtěl upozornit a chtěl bych vám poděkovat za pozornost a také poděkovat těm knihovnám, které dali souhlas s využití těch dat. A velmi se omlouvám, že jsem byl hodně dlouhý. Snad to Lucie nějakým způsobem napraví. Tak. Nevím, jestli třeba možná si dáme nějaké otázky, jestli máte chuť se na něco zeptat v této souvislosti. Tak nevidím žádnou pacičku. Nikdo nic neříká. Takže já poprosím Luci, aby si nasdílela svoji prezentaci a vlastně zejména pro nově příchozí, pro nové zájemce o vstup do benchmarkingu, aby řekla, jak vlastně se zapojit do projektu. Děkuju. Já jenom ještě vteřinku, já odepisuju tady na chat. Jo, tady byl prosím dotaz ohledně pověřených knihoven, jestli úvazky RFŽ ovlivňují výsledky statistik. To ano, samozřejmě, proto je nutné v tom vstupním formuláři všechny výkony spojené s regionálními funkcemi odečíst. Já to ještě připomenu, až vám promítnu ten vstupní formulář těm, kteří máte zájem se do programu zapojit. Ještě to nevidíme. Už tak jo. Tak dobré dopoledne i ode mě. Já vám v podstatě jenom představím takovou tu technikálii, ten technický postup vám, kteří nejste ještě do benchmarkingu zapojení a rádi byste se zapojili. Po prezentaci pana doktora Richtera vás bude určitě hromada, budete si chtít poměřit s ostatními kolegy a z jiných knihoven, tak v podstatě vás provedu tou technickou částí. Benchmarking knihoven je na webu www.benchmarkingknihoven.cz. Tady v té prezentaci je i proklik. My určitě s panem doktorem Richterem dáme obě ty prezentace potom na web IPK, tedy Národní knihovny, abyste si je mohli stáhnout a podívat se na ně v klidu, až budete chtít s tím benchmarkingem začít pracovat. Tak na té základní stránce vidíte ty možnosti toho přihlašování. Já budu mluvit k těm knihovnám, které nejsou ještě v benchmarkingu zapojené, takže to bude ta technická část, když se chcete poprvé přihlásit do databáze benchmarkingu nebo do toho projektu.
tak v tom případě tedy vyplníte krátký formulář, který se opravdu týká jenom těch knihoven, které žádají o zcela novou registraci. Ve chvíli, kdy stisknete to tlačítko, tak se vám objeví žádost o novou registraci knihovny a uživatele a budete fakt opravdu vyplňovat jen základní data o knihovně. Vyberete zemi, máme tedy na výběr možnou Českou republiku, Slovenskou republiku, vyplníte evidenční číslo knihovny. Tady prosím dávejte pozor, abyste opravdu vyplnili správné evidenční číslo. Neb jak bylo už řečeno, data pro české knihovny se propojují s celkovou evidencí statistických dat na NIPOS, to znamená, že ty knihovny, které vlastně ty data, která se propojují u těch českých knihoven, se propojují přes evidenční čísla knihovny, že ve chvíli, kdy zadáte špatné evidenční číslo, tak se ty data nepropojí, nepropíšou se vám data do vstupního formuláře. Tak na to prosím dávejte pozor. Také bych ráda upozornila na to, že se uvádí evidenční číslo bez lomítka a bez roku. To samotné evidenční číslo, je to tady i popsáno v poznámce a platí to pro české knihovny, pro slovenské knihovny to platí, že se uvádí pouze to poslední 4 číslí za lomítkem. Vyberete typ knihovny, tam jsou jenom možnosti městská a obecní knihovna a potom ty krajské knihovny, tam je možné ještě rozlišit na krajskou knihovnu s městskou funkcí a bez městské funkce. Vyplníte název knihovny, webovou stránku. Dále vyplníte jenom adresu sídla knihovny a kontaktní osobu. Kontaktní osoba je v tomto případě velmi důležitá, protože na tento e-mail, který je zde uvedený, vám budou zaslány přístupové údaje. Tady vyplňujte prosím přesně, abyste nedošlo k nějaké chybě při vyplňování toho e-mailového kontaktu, jinak se k vám registrační údaje nedostanou. Tak to je celé, co se vyplňuje vlastně v té žádosti pro novou registraci a stisknete tlačítko zaregistrovat. Ve chvíli, kdy vy požádáte o registraci, tak administrátorovi, co v našem případě, nebo v případě českých knihoven, ke mně se dostane informace o tom, že žádáte o novou registraci pro knihovny u slovenských knihoven, je to paní doktorka Kilárová, a že žádáte o registraci. A ve chvíli, kdy administrátor schválí vaši žádost, tak dostanete na ten e-mail, který jste uvedli v té žádosti, všechny ty přihlašovací údaje. Přijde vám e-mail, který bude mít tuto strukturu, přijde vám to, že NIPOS vám bude psát, že jste právě obdrželi heslo pro přístup do elektronického benchmarkingu knihoven, budete tam mít odkaz, budete tam mít heslo explicitně uvedeno a také přihlašovací jméno, což je ten e-mail, který jste uváděli do žádosti. A také samozřejmě kontakt na pracovníka NIPOSu, pokud byste měli nějaký problém s přihlášením po tom, co jste obdrželi ty první vstupní údaje. No a ve chvíli, kdy teda už máte přihlašovací jméno a heslo, tak se tedy vrátíte na tu základní stránku webu benchmarkingu knihoven a vyplníte přihlašovací jméno a heslo a stisknete tlačítko přihlásit. Po přihlášení se tedy dostanete do toho uživatelského rozhraní, kde jsou jednotlivé záložky jako zapojené knihovny, vstupní formulář, srovnání, standardy, trendy, celkové trendy. Dneska nebudeme rozebírat všechny ty jednotlivé záložky, protože to by bylo nadlouho. Zatím si chceme jenom ukázat, jak to vypadá, když se chcete do databáze přihlásit a chcete začít benchmarkingu pracovat. Prvním krokem, který tedy musíte udělat, je, že vyplníte vstupní formulář. Slovenským knihovnám se samozřejmě otevře automaticky vstupní formulár, který je prostě připravený pro slovenské knihovny. Pokud se přihlašujete poprvé, tak vás samozřejmě naskočí, že vybraným rokem je rok 2023, můžete si ho zkontrolovat. Dobře si prosím přečtěte ty důležité úvodní informace.
Já je tady přečtu, protože se trošku také týkají toho dotazu, kterým jsme teď odpovídali v chatu. Ve formuláři zkontrolujte vybrané údaje ze statistického výkazu KULT za rok 2023 a některé další údaje doplňte. Pro zjednodušení je v závorce u každého políčka uvedeno číslo řádků v KULTu za rok 2023. Pokud není číslo uvedeno, nejedná se o údaj z výkazu. Knihovny, které vykonávají regionální funkce, prosíme o odečtení všech výkonů souvisejících s RF a úpravu údajů. To je velmi důležité. Také pokud byste našli v tom vstupním formuláři v jiných údajích, ty, které se překlápí z NIPOSu, teď v tuto chvíli mluvím k českým knihovnám, tak si je v tom vstupním formuláři opravte. Může se stát, že zjistíte, že jste prostě v tom KULTu uvedli nějaký údaj špatně, tak si ho prosím opravte, protože z těchto údajů pak budou následně vypočítávány ty indikátory, o kterých mluvil pan doktor Richter. Obsluhovanou populaci, respektive počet obyvatel a počet dětí do 15 let uvádějte podle databáze Ministerstva vnitra. To samozřejmě vy už víte, je to součástí vyplňování KULTu, tedy počet obyvatel, víte, kam se můžete obrátit. Jen nezapomínejte, že máte připočítávat taky počet cizinců s realizovaným pobytem, tedy trvalým či přechodným k tomu celkovému počtu obyvatel. Na stejné stránce samozřejmě si můžete také vypočítat počet dětí do 15 let. Víte, že v té databázi jsou zvlášť muži, zvlášť ženy do 15 let, takže musíte ten údaj sečíst. Potom všechny číselné údaje uvádějte zaokrouhlené na celá čísla, na desetina místa uvádíme pouze počet zaměstnanců, tedy přepočtený stav. Tady na začátku toho vstupního formuláře i vidíte v té záložce knihovna, to jsou ty základní údaje, které jste uváděli v té žádosti a v případě, že byste potřebovali ty základní údaje upravit, tak prosím kontaktujte administrátora. Pro české knihovny jsem to já, pro slovenské knihovny paní Kilárová a my jsme schopni vám tyhle ty údaje opravit. Pokud je jednou vy vložíte, tak vy už je nejste schopni jako opravit sami, musí to udělat administrátor. Tak a teď jenom ještě k tomu vstupnímu formuláři takové to stručné, to důležité, že české knihovny mají data tedy do formuláře překlopená z databáze NIPOS a doplňují jen počet dětí do 15 let v obci, roční provozní dobu knihovny pro veřejnost, tu musíte vypočítat, tak jak se ta provozní doba má vypočítat, máte v tom vstupním formuláři popsáno, jak se ta provozní doba vypočítává. Pokud byste s tím někdo potřeboval pomoc nebo si s tím nevěděl rady, tak mě kontaktujte, určitě to dáme společně dohromady, spočítáme to a budete vědět, jak na to. Celkové roční provozní výdaje zřizovatele, ty jsou zpravidla na webových stránkách obcí k dispozici koncem května, to už mívá ten závěrečný účet obce zpravidla hotový a jde o to, abyste tam dali jen provozní výdaje zřizovatele, ne investiční. Pověřené knihovny odečítají všechny výkony spojené s RF, to už jsme dneska několikrát zmiňovali, ale je to důležité, protože by vám to výrazným způsobem zahýbalo s těmi statistickými daty a z výpočty těch indikátorů, pokud byste vy, kteří jste pověřenými knihovnami a ty údaje byste neopravili. Slovenské knihovny tedy vyplňují zatím všechna data ručně. Oddíl dotazník ke knihovně, k tomu se ještě dostaneme, vyjadřuje poskytování elektronických služeb a jsou tam jen zaškrtávací pole, to vám ještě ukážu. Takhle vypadá ten vstupní formulář, není tady celý, já jsem vám jenom část nakopírovala, takhle vypadá pro české knihovny, to znamená, že všechny data, která lze převést z KULTu, tak najdete už předvyplněná, ty, která musíte doplnit, tak tam jsou ty pole prázdná a vidíte, že u počtu dětí do 15 let tady máte, že máte použít údaj z databáze Ministerstva vnitra a není tady žádné číslo řádku z KULTu, nic, tak to je pro vás signál, že tyto data musíte doplnit ručně. Takhle to vypadá pro slovenské knihovny, tam jenom počet obyvatel doplňuje administrátor a ostatní údaje, tedy se knihovny vyplňují podle KULTu, statistiky pro slovenské knihovny, vyplníte si všechny řádky. Tohle je také, to jsou ty doplňující informace k činnosti
knihovny, to je to, co jsem říkala, že se zaškrtává jenom ano, ne, tak tady si jenom vyplníte ta data. Počkejte, já jsem asi přeskočila, ne? Ne. Ten oddíl doplňující informace k činnosti, to je to, o čem mluvil pan doktor Richter, že je velmi důležité vědět, kolik je v obci, kde knihovna působí, vzdělávacích zařízení, jestli je knihovna tady pověřená výkonem regionálních funkcí, kolik má poboček, jestli třeba vede informační centrum, nebo tak to je prostě jsou všechno důležité informace, nebo jestli pracuje s dobrovolníky a s kolika, který taky výrazně ovlivňují tedy vlastně chod té knihovny. Tak tady to jsou ta doplňující data, která jsou důležitá pro to, aby jsme si udělali obrázek, jak ta knihovna pracuje, jaké poskytuje služby a potom, když potom budete vybírat ty knihovny ke srovnání, tak v tuto chvíli my pracujeme na tom, aby ty doplňující informace jste si mohli k těm knihovnám, kterýma se chcete srovnávat, normálně běžně najít a podívat se na ně, než se s nima začnete srovnávat, abyste tam nebyli v těchto doplňujících údajích nebyly výrazné rozdíly a pak by vám to rozkývalo teda ty grafy a i ty indikátory potom, až budete počítat ty jednotlivé statistické údaje. Ve chvíli, kdy ten vstupní formulář celý si vyplníte, tak nesmíte zapomenout na to, že ho musíte uložit, ale je důležité tady asi poznamenat, že je možné si ho rozpracovat, uložit, pak se k němu vrátit a kdykoliv si data můžete tedy opravit. Vstupní formulář si můžete vytisknout, prostě klasickým způsobem, pravým tlačítkem myši, tak si ho buď vytisknete nebo uložíte. V případě, že máte někdo zájem a chtěl byste si vlastně doplnit data zpětně, abyste třeba byli schopní teď už zjistit, jak jste na tom byli za posledních 5 let, tak to není vůbec žádný problém. Prostě vyplníte ten vstupní formulář za ty roky zpátky, vždycky si tam navolíte ten rok, 22, 21, 20, 19, vyplníte si tam ta data a ten systém vám vlastně přepočítá ty indikátory tak, abyste mohli pracovat s těmi daty i několik let zpět. Po vyplnění a uložení vstupního formuláře se vám otevře takovýhle test, kdy musíte poskytnout souhlas se zpracováním osobních údajů a zpracováním dat a souhlas se sdílením dat a osobním údajů v rámci benchmarkingu knihoven. Bez toho souhlasu vy nebudete vidět žádný data žádných jiných knihoven zapojených do projektu. Tohle to tak je prostě nastaveno a musíte to respektovat. Je tady důležité, abyste si to přečetli a respektovali to, co vlastně po vás žádá ten souhlas s poskytnutím zpracování dat a osobních údajů. Ještě tady já to nebudu celé číst, ale v podstatě to je tak, že poskytujete souhlas s poskytnutím zpracování dat souladu s GDPR. Pokud budete chtít se porovnávat s jinými knihovnami a budete chtít zveřejňovat ta data, vždy je musíte požádat o souhlas a ten souhlas, pokud ho dostanete, tak v pořádku, když ho nedostanete, tak ty data té knihovny prostě zveřejňovat nesmíte. Ten formulář krátký, tam stisknete to tlačítko souhlasím s výše uvedeným a v tuto chvíli můžete normálně se zapojit do projektu a uvidíte data ostatních zapojených knihoven. To je velmi důležitý krok. A teď ještě úplně stručně, já nebudu popisovat všechny ty záložky, protože by to bylo nadlouho a je to proto, abyste získali základní přehled o tom, co všechno vám ten systém nabízí. Pan doktor Richter vám to ukázal vlastně prakticky, co všechno to dokáže a já bych vám jenom stručně popsala některé z těch záložek, abyste věděli, jak s nimi pracovat. Tak pokud se podíváte hned na tu první záložku, když teda vstoupíte už jste zaregistrovaní a vstoupili jste do databáze, máte vstupní formulář vyplněný a chcete začít pracovat, tak můžete se podívat na zapojené knihovny. Zapojené knihovny můžete řadit abecedně, můžete si je řadit podle krajů, můžete je řadit podle názvu knihovny, je to vždycky s tiskem na tlačítko názvu
názvu toho jednotlivého sloupce a samozřejmě můžete řadit podle populace, to je pro vás velmi důležité, abyste se podívali na, které knihovny jsou zapojený a mají podobný počet obyvatel, tak jako vy. V té vrchní části, kde je volba kritérií pro filtrování, tak můžeme filtrovat roky, můžete se podívat zpětně, filtrujeme typy knihoven, kdy máme buď vše, to jsou městské, obecní, krajské, anebo filtrujeme jen městské a obecní, anebo krajské knihovny s městskou funkcí a bez městské funkce. Obsluhovaná populace, tak jak říkal pan doktor Richter, je rozdělená podle standardu, to znamená do těch kategorií od 500 obyvatel až po 40 000 a poslední kategorie je 40 000 a více obyvatel, tak jak to znáte ze standardu. A můžete si navolit územní členění, mluvíme o celé databázi, nebo můžeme zvlášť členit Českou republiku, Slovenskou republiku, nebo i jednotlivé kraje, měna, česká měna nebo euro na Slovensku a dáte si zobrazit a tím si nastavíte ta základní kritéria, s kterými chcete pracovat. Úplně stejná možnost filtrování je i o těch ostatních záložek. Tady to vidíte na té záložce srovnání. Já jsem si tady navolila rok 2023. Zajímají mě městské. Vlastně já jsem tam dala vše, ale vzhledem k tomu, že mě zajímají obce v obsluhované populaci 5 až 10 000 obyvatel, tak tady mluvíme o městských či obecních knihovnách. Navolila jsem si Českou republiku a měnu v korunách, dala jsem si zobrazit. A hned vám se zobrazí skupina, kde je 72 subjektů. Všechny ty vypočítávané indikátory jsou vypočítané z této velikostní kategorie, kde vidíte minimum, průměr, medián a maximum. Můžete všechny ty data si exportovat do formátu Excel, aby se vám s nima lépe pracovalo. To je velmi důležité vědět, že ve chvíli, kdy si to překlopíte do Excelu, tak můžete z toho vytvářet další tabulky pro další práci, kterou budete potřebovat s ohledem na ta statistická data nebo ty jednotlivé indikátory. Můžete si, tak a teď ještě trošku k tomu srovnávání. Pan doktor Richter vám ukázal 8 knihoven, které si navolil a ukázal vám celou tu praktickou část. Já jenom tady řeknu, že ve chvíli, kdy si navolíte tady něco v té vrchní části, kdy si navolíte ty potřebné filtry, já mám stále navoleno teda obsluhovanou populaci 5 až 10 000 obyvatel v knihovně v České republice, tak máte zobrazených tedy 72 subjektů. Potom, když vybíráte ty srovnávané subjekty, tak se vám rozbaluje jen ta skupina těch 72 knihoven, ze kterých můžete vybírat. Vidíte tam vždycky název knihovny a počet obyvatel. Není nutné, abyste si navolovali 8 knihoven. Navolíte si tolik knihoven, kolik považujete za nutné, nebo to, co byste chtěli. Maximum je 8, ale já jsem si tady navolila 5 knihoven a systém pracuje úplně stejně. V dolní části obrazovky vám zobrazuje ty jednotlivé navolené knihovny, jejich spočítané jednotlivé indikátory plus minimum, průměr, medián a maximum té dané skupiny, to znamená těch 72 filtrovaných subjektů. Opět můžete převádět data do Excelu a pak s něma následně pracovat. I tady vidíte vlastně to tlačítko nastavení souhlasu, to je to, o čem jsem mluvila, že to je spojené s tím vstupním formulářem. On vám to v podstatě jako nedá jinou možnost výběru. Ve chvíli, kdybyste nesouhlasili, tak neuvidíte nic jiného než sami sebe, to jsme ani nechtěli, takže vy v podstatě, pokud budete chtít vstoupit do toho projektu, tak musíte udělit souhlas a musíte se podle něho chovat. Tak, tady ještě možnost toho grafického zobrazení, to je to, co vám ukazoval pan doktor Richter v té praktické části, tak to už nebudu znovu vysvětlovat, to už všichni jste viděli. Tady to jsou ty trendy, také pan doktor Richter vysvětloval, vyberete si knihovnu. Tady už v těch trendech tedy mluvíme o celé té skupině zapojených knihoven, která je abecedně řazená. Vyberete si buď vlastní knihovnu nebo jinou zapojenou, na které se chcete podívat a je to prostě časový vývoj těch sledovaných indikátorů u toho daného subjektu.
Můžete si zobrazit i grafy, zase pracujeme s tím, že můžeme stahovat údaje do formátu Excel a dále s nima pracovat. No a teď tady ještě pár důležitých kontaktů, pokud byste něco od nás potřebovali, něco by nebylo jasné, nebo byste potřebovali jinak pomoct či poradit, tak se prosím na nás obracejte. České knihovny na mě nebo na pana doktora Richtera, u slovenských knihoven na paní doktorku Ivetu Kelárovou. O elektronické konferenci měření už pan doktor Richter mluvil, tak to nebudu znovu zmiňovat, jen ještě připomenu, že všechny informace o benchmarkingu budou tam samozřejmě i nahrané ty dnešní prezentace, je tam nahraná ta úterní prezentace, všechno je na webu informace o projektu Benchmarking knihoven na stránkách Národní knihovny, kde tady máte odkaz. A to je za mě v rychlosti všechno, snad jsme vás úplně neumordovali, bylo to celkem dlouhé, tak pokud máte někdo nějaké dotazy, co bychom teď mohli zodpovědět, nebo případně pište, co byste potřebovali, tak jsme vám samozřejmě s panem doktorem Richterem k dispozici. Děkuju. Ještě tady máme jeden dotaz, který se týká těch regionálních funkcí. Dobrý den. Pokud dělám regionální funkce, ale jsem v knihovně sama, úvazek jeden úvazek a knihoven obsluhovaných 10, vykazovaný úvazek 0,3, mám tedy úvazek při registraci uvést jen 0,7. Ano, mělo by to tak být. Tak, dotazy, zvedněte někdo ručičku, řekněte něco, zeptejte se na něco. Tak nebudeme zdržovat. Já bych vám chtěl poděkovat za účast, chtěl bych poděkovat NIPOSu za vynikající spolupráci při té tvorbě databázy a za to, že to vlastně provozuje pro nás. Chtěl bych poděkovat také 8 knihovnám, které souhlasily s využitím těch dat a my se budeme těšit o nové zájemce do benchmarkingu, protože pokud vlastně se chceme porovnávat, tak největší smysl má, když těch knihoven je tam hodně. Knihoven máme asi 5200 a v tom benchmarkingu ročně je tak zapojeno kolem 300. Chápu to tak, že těch 300 knihoven se opravdu zajímá o to, jaká mají statistická data, jak je využívají, jaké jsou jejich trendy a používají to ve své činnosti. A trošku mě vrtá hlavou, že těch zbývajících skoro 5000 to vůbec nezajímá. Ale možná, že se časem polepší a že to i pro ně bude zajímavé. A v každém případě ještě platí to, že tu statistiku opravdu děláme všichni a děláme ji povinně. Takže tady je takový celkem jednoduchý nástroj, jak ji číst nějakým jiným způsobem a vytěžit z té nepříjemné práce kolem statistiky o něco více, než bychom si mysleli. Takže ještě jednou děkujeme. Stále nikdo nemá zvednutou ručičku. Já jenom ještě prosím, pokud by někdo z vás jako potřeboval nějakou rychlou analýzu a nejste si s tím jistý, tak se klidně na nás obraťte, my vám s tím pomůžeme. I tu zpracovat tu analýzu vám pomůžeme. Jo, nebojte se toho, nebo se fakt se ozvěte. Jenom chci říct, že ta analýza není zpracovaná ze dne na den, úplně rychle to nejde, ale pokud byste někdo potřeboval, víte, že budete mít nějaké jednání se zřizovatelem, kde byste toto mohli uplatnit, tak si doplňte ty data zpátky a tu analýzu dáme společně dohromady. Určitě se když tak ozvěte. Děkuju. Ano, už jsme těch analýz dělali více, občas mají některé knihovny problémy se svým zřizovatelem a myslím, že to sami víte ze zkušenosti, že statistická data se dají čísti a využíti různými způsoby a některé si můžete vybrat a některé můžete třeba na chvíli schovat a tak dále a tak dále. Tak ještě jednou, mějte se hezky, máme před sebou víkend, údajně má pršet, tak můžete mezi tím studovat benchmarking a mějte se hezky. Naschledanou. Děkujeme. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou, děkujem.